Strana 44, cvičení 2, přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá. Správnou možnost označte křížkem. Tak první tvrzení. Pravouhlý trojuhelník má vždy dvě strany, které jsou na sebe kolmé. No, pokud si udělám náčrtek, tak vždycky tady opravdu musí být dvě strany, protože když ty strany nejsou, na sebe kolné, tak to už není pravouhlí trojuhelník. Takže ano, musí mít vždy dvě strany, které jsou na sebe kolmé. Pravouhlí trojuhelník. Pravouhlý trojuhelník je vždy rovnostranný. Vždy. No, třeba tenhle, ten, co jsem ho tady nadšetnul, tak rovnostranný není, protože rovnostranný má všechny strany stejně dlouhé. A tady ten má tuhle stranu jinak dlouhou, tuhle a tuhle. Ne, tak tohle to vždy to teda není. Vždy to ne. Pravouhlý trojuhelník může být rovnoramený. Pozor, rovnoramený, to jsou dvě stejné strany, čili pokud máme pravý úhel a můžeme mít určitě tuto stranu a tuto stranu tady a tady stejně dlouhou, takže potom je to rovnoramený trojuhelník. Tak, řešení správný. Základní znalosti o pravouhlém trojuhelníku.